teda mým YouTube kanálům. Welcome on my YouTube channel. This video will be in Czech, but at first I will say a few words in English or in my Czech English, better to say so. I hope you will understand. Video bude český, ale nejdřív na úvod zase pár slov tomu mojí Czecho English, aby z toho něco měli taky nečesky mluvící odběratá mýho YouTube kanálu. So, dear friends, I have now here on the table an old speaker box from some projector Meopta, if I remember it correctly. As you can see, there are four professional full range speakers, Tesla ARE668, 8 ohms, 5 watts each only. 8 ohms in serial parallel connection, so the final impedance of the box is 8 ohms. This box was produced late 70s, and when I opened it, I see here the label painted date of production May 1979. But this is date of production of the box, not of the speakers, because on old Tesla speakers are usually, not always, but most of them are such an alphabetical code, two letters. And here is on all of them GQ. And if you see my website, where is a list of alphabetical production codes of Tesla speakers, the GQ means the December 1979. So, the speakers are little few months younger than the box itself. So, as you can see, there is cable, original cable, but with some pieces of some old tape. Usually it should be 15 meters long with this old Tesla speaker connector. I will not dismount the speakers. I will let them inside, but it's for sale and I can sell it as a pairs, because these speakers are really, really not bad sounding. Yes, in such a box it's not so perfect, but it can be used, they can be used as a mid-range speakers in a three-way boxes, and they are really, really not bad. The type, you could see in the video title, this is Tesla ARS754, and I will show it also from the front view. Yes, it's not perfect, the surface is a little damaged. From the top is all the, you can take it. So I will also, as it is usual, you will see at the end of this video the detailed photos of the speakers and from all sides. New info, YouTube a few days or about one week ago approved membership on my YouTube channel. So if you like my videos and if you would like to support my YouTube channel, you can join and be member of my channel. So once more, thank you for watching. Thank you for subscribing my YouTube channel, and now I will go on in Czech. Tak, přátelé, po delší době tady mám zase Reprobox Tesla ARS 754. Tady má být štítek se někde ztratil na smetišti dějin, není tam, ale tenhle ten box tady nemám poprvé, čili je to ARS 754. A jenom tak pro zajímavost, já mám jeden prázdnej bez reproduktoru se štítkem nahoře, na něm mám postavený ten můj prostě postavený počítač, jo, jako docela dobrý podstavec, aspoň teda já kolikrát prázdný reprobedny tady různě používám na nějaký podkládání a tak dále. To, co jsem tady komentoval, to můj Czecho English, je rok výroby, tady je razítko květen 79, ale abecední kódy na reproduktorech GQ znamenají prosinec 79, takže reprobedna se vyrobila, box se vyrobil na sklad,
a následně byly vyrobeny reproduktory a namontovaný a zkompletovaný. Takže takhle, jak jsem říkal, AR668, 8 ohmový v serioparalelním zapojení, výsledná impedance 8 ohmů. A já tyhle ty reproduktory mám velmi, velmi rád, ne, že by teda v tomhletom boxu to bylo prostě nějaký úplný zvukový zázrak, ale jsou to profesionální širokopásmový reproduktory a dají se použít do velmi slušných, dá se říct i do zvukově vynikajících třípásmových reprosoustav. Jenom jako dokumentace, kde se používaly. V tomhletom případě teda ne AR668, 8 ohmový, ale AR667, 4 ohmový AR667 jsou třeba v těch legendárních reprosoustavách pro kina AKR153. Jo? To máte prostě dvě reprobedny na kinosál a ve středovejškové sekci jsou tři AR667. A nebo kde se používaly, tak to jsou aktivní studiový monitory Tesla ARS631, kde v podstatě je AR667 takhle, a mezi nimi je tlakáč ART481, jo, taky vynikající reprobedny, a ve spodní části v extra kaslíku je lampovej zesilovač, ale informace k tomuhle tomu najdete běžně kdekoliv na internetu. Takže ukážeme si, jak to hraje. Třeba devítka. Jak jsem říkal, 15-metrový kabel s originálním konektorem. Tady je to na šroubech, kde to nezavřu. Z horní strany ucho. A tady je trošku poškozený povrch. Demontovat to zatím nebudu, reprobedna je určená samozřejmě k prodeji, ale je možný prodat i samostatný reproduktory, ideálně po párech, protože jsou opravdu krásný. A ono hlavně já miluju reproboxy k projektorům, jo? Protože to není vydranděný, vytáhne se to jednou za uherský rok, na chvíli se to zapne a hotovo, jo? Nebo to leží ve skříni prostě 20 let a nikdo na to nešáhne. Takže v podstatě pokud je reprobox od projektorů, tak je prostě téměř jistota, že reproduktory budou v perfektním stavu. Takže díky za pozornost a podívejte se na detailní fotky.